Ahoj lidi, Skipper zde. Omlouvám se, že jsem teďka tu nebyl skoro týden, omlouvám se, že video, co jsem asi ulovil na blšácích, nebylo, protože jsem dostal chřipku, takže jsem byl nemocný. A proto jsem teďka nenastáčel jako žádný vlogy nebo tak. To se vám omlouvám, protože no, sice ještě trošku mám zalehlé ucho nebo tak, ale už je to takový lepší. Teďka jsem momentálně nám natáčel hlavně z GTA 5 bouračky nebo tak, nebo tu stunty a tak dále. Ale co se bude dít, teďka tím, že už jsem tam líp, tak budu dávat videa častěji. Teďka asi v půlce listopadu mě přijde balíček z Řecka. Bude tam asi 150 kusů Hot Wheels, tak budu ukazovat, co mi vlastně přišlo. Vím, že asi si myslíte, že jsem zase začal sbírat Hot Wheels. Ne, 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 nezačal. Některé kousky jsem opravdu chtěl z něho a zbytek něco si už vybral Jirka, někdo si, něco si vybral Kenny. Jako klidně polovinu rozprodám. Nám to padlo do aukce, takže a něco si s ní nechám, asi 10-12 kousků, které jsem scháněl já, ještě když jsem začínal se sbíraním poprvé. A prostě takhle, no, teďka hraní jako hlavně GTAčko, to je to hlavní. Jiné hry zatím nehraju, dokud si nekoupím pádavé počítač, tak pak budu natáčet jiné hry. Pardon. Teďka moc, teďka jako na co teďka rád koukám, tak co sleduji rád. Kromě youtuberů, který mám rád, tak nevím, co mě baví teďka chaos teorie, teorie chaosu. Jestli, aby vám připomněl, co to vlastně je, tak to je, například to bylo, jako víte, že mám rád Jurský park. Jurský park, 93, Jurské, Střece je Jurský park, 97, 2000, asi je večce na Jurský park 3, pak Jurský svět, za něj zvětším, myslím, klidně. Jo, za ně říše, pak je nadvláda a teďka dělají animovaný, takový trochu animovaný toto. Jurské zpět přijdové kemp a teorie chaosu, teďka je druhá řada právě. Ale už se těším na třetí. A právě na to, na ty animáky koukám, protože se jedná o jurské svět, a to je něco pro mě. To je prostě, to je vedlejšák, no. Tak jo, toto bylo takový spíš vlog, protože videa jako o co mě vlastně přišlo a takový, tak to budou někdy jindy, sice tak jsem něco třeba sehnal, třeba tuhle Audinu, vím, že Hot Wheels už nezbírám, ale tohle jsem nekupoval pro sebe, já kupuju pro jiného mého kamaráda, který sbírá Hot Wheels a toto pro něj kupuju, on mě pro mě zase kupuje auta, co scháním já, jako třeba Matchbox. A tak to prostě děláme my sběratelé. Kupujeme si navzájem, jo. Tak jo. Tohle je vlog takový informační, protože co se bude dít, co se stalo a tak. Celkově. Tak jo. Zatím se mějte. Za chvilku možná bude ještě jeden vlog, co budu ještě dělat. Já se zatím mějte. Ahoj.